Lieutenant. I've never seen you shook up like this. She killed Griffin. Who did? Alma. You sure about that? I'm not sure about anything anymore. Dealing with pissed off dead chicks is a little outside my area of expertise. Let's focus on finding Snake Fist. This'll go faster if we split up. Keegan, how's that wound? You positive you're up for this? Nothing I can't handle, Lieutenant. All right then, you're on recon. Don't go picking any fights. Beckett, you're with me. Keegan! Hey, this is your stop, buddy. See you downrange. Remember, recon only. Don't worry, LT. I'm a lover, not a fighter. Go find Snake Fist. Alright baby, alright. Ahoj, já jsem Honzík, po ně pro někoho taky známý jako idiot, hovátko, hlava skopová, magor a tak dále a tak dále. Jsem trošičku nastydlý, nakřáplý a ne úplně v nejlepším fyzickém zdravotním stavu. Ale to mi nezabránilo nic. Nic mi opravdu nezabránilo, opravdu nic, když se tím zamýšlím, tak mi opravdu nic nezabránilo k tomu, abych nahrával opět další partík Fíra, který jsem hodně dlouho nenahrával. Holka, co to blbneš, ty ráda ošaháváš mrtvoly? Mrtvé klacky ráda ošaháváš? Fuj, drž se ode mě, ty úchylko jedno. Uchylačko, uchylka je blbý slovo, uchylka je vlastnost, uchylačka je osoba, Honziku, to bys mohl vědět, ty debile. Puste mě do školy, puste mě do školy. Nikdy bych nevěřil, že bych se takhle chtěl toužit mě dostat do školy zpátky. Je to škola, že jo? Ano, myslím, že ano. Bože. Takže někdy jinudy se tam budeme muset dostat. Bože, ty hleny nadělají ze mě jednou chodící mrtvolu. Dobře. Takže jsme teď krásně obešli takhle autíčko. Z nějakého zřímého důvodu, asi to mělo nějaký důvod, jak bychom ho neobcházeli, že jo? Takže to vezmeme tudy, má asi pravděpodobně. Ne. Puste mě dovnitř! Dovnitř! Oh my god, takže počkej. Takže tudy má ne teda, říkáš. Takže že by okýnkem třeba... Okýnkem to teď jsou nerozbitný okýnka, dobře, ale ta škola musí mít hodně vysoký rozpočet. Když mají neprůstřelný okýnka. Anyway, už tady chodím jako idiot nějakou chvíli, tak už bych se tam konečně mohl dostat, kdybych věděl teda jak. Já mám takový pocit, že tady s Tudyma jsme se měli dostat, je to prostřelit nějak, podívejte se, tam jsou normálně dveře. Nebo co to je zač? No tak. The fuck. To je snad fail, ne? To je vtip, to je joke, to je, co to je? Mim Hargot. Cože? Na zdi. Mříž u předních dveří, what the fuck? Aha. Tak jo, no, dobře. Dobře, OK, dobrá. Tam ten zámek jste nemohli dát na druhou stranu, ne? Museli jste ho dát sem přímo, že jo? Aby idiot Honzik... Tady musel běhat jako kokot a musel tady... Dobře, já se vůbec nezlobím. Omlouvám se vám. Hodně jsme se zdrželi. Možná, že jsem to katnul, neboli střihnul, možná ne. Pokud jsem to střihnul, tak jsem udělal dobře. A pokud ne, tak mě asi teď budete zhejtovat a docela mě dost sprdnete, Honziku. Tohle už nedělej, ty jsi úplný blázen. Ticho. Za to můžeš ty, ale kdybys byla k něčemu, než je na vole, tady promenádování se. Třeseš tady jen tou svojí zadnicí, tou svojí prdelí, ale abys mi tady pomohla. Jehl, ty jsi s ní dohrál. S temperama, asi tady mají tu nějakou výtvarnou školu. Pravděpodobně. Nestříkej na mě. Ty furt meleš, ale abys tady k něčemu fakt byla, to ne, že jo. Mně si aspoň stála ty kalhoty. Možná by se aspoň na to nějak aspoň dobře dívalo. Hele, co tamhle máme? Ježíš Maria, já jsem asi zase nadrbaný, že? Nadrbaný či světovaný. Do háje. Už kokain nikdy víc. Jsi se zasekla holka, nebo co? Pojď ne, přece mě tady nenecháš samotnýho. Hej,
What the... Kde je? Jsi vlízaná, pojď. Ty čupko jedna, no tak. Ježíš, kašlu na ní. Nechce jít, nutit nebudu. Nebudu jí nutit, ne. Nebudu nutit nikoho. Když nechce, tak nechce, no já se s tím smířím. Já jsem se tě lek. Co se tady vzala? Kde jsi se tady vzala? Takže tam tudy asi jít nemohl, ale tudy má jo, takhle jo. Tak dobře, OK. Takže dobře, jdeme tudy má teda. Na druhou stranu tedy, než jsme šli předtím, to znamená tedy úplně v obráceně. Je, pane. Hele. Pěkná trofej do výlohy, musím říct. Ano, velice pěkná trofej. Masitá trofej. Masitá jako masňák. Ao, bože. Zavřete ty skřínky někdo. Mám z toho trauma. Šup. Ale vidíme, vzít info. Dobře, tak si ho přečteme. Důvěrné. Hlášení o stavu mise ATCU. Sídlo Neveginevé Aristonové prezidentky ATC a likvidace záznamů počítačových dat probíhá B. Zadržení nebo likvidace G. Aristidové probíhá. Za druhé, nemocnice projektu Harbinger v vnější oblast. A likvidace záznamů vzorků vybavení a... Zajímavé. To ale každopádně vám tady nebudu nějak číst, vy si to už je přečtete, že jste šikovný, takže si to stopnete to video a když tak si to přečtete, ano. Já jsem totiž takový idiot, já furt zapomínám, že nahrávám. A čtu si to sám pro sebe, ale vůbec si neuvědomuji, že ji, vy již o to nestojíte, takže jaksi trošku mimo. Mimo zní mimo jsem. Ale na to jste si už určitě zvyklí, že? Takže zatím tady chodíme jako duše, zbloudilé duše. Jennifer, to znamená ty křížky. Oh, zajímavé. Jako zbloudilé duše tu chodíme. Jako opilec, který neví, kde má domov. Co je? No to je, protože se nebojíš takový výšek, když to je sotva 2 metry. Přeci se nebojíš výšek, nebo těch ptáčků, co tam byly, ptáčkové jsou přeci neškodní. Holka, jsi moc paranoidní, že o tom? Paranoidní. Pták, aby ses měla bát jen jednoho, a ten je... Víš kde? Blízko tebe momentálně. Ne, omlouvám se ti, to jsem neměl tak říkat. Co to je? Co nás to sleduje? Nestrkej do mě, ty děvko. Co nás tohle sleduje? Já mám strach. Já mám hrozný strach. Pomoc mi, obejmi mě. Je. Ahoj. Ty to nemáš hezký, almičko. Ale ten stůl byl takový divný, ten se tam k tobě nehodil. Ale. A je pryč, no, to je jasný. Trápný. Stejně nám buchta byla na nic, takže... A to by mě zajímalo, tyve, jak to, že se vždycky ocitneme úplně někde v prdeli, s prominutím, když se Almička objeví, jo, proč se vždycky takhle oddělíme najednou? No, slyším tě, povídej. Vím já? No, yes. To je jako, nás ona nějak odteleportuje, chytne nás jako za vocos a odtáhne nás někam, nebo to nás jako nějak... Něco z prostýho. To nás jako prostě nějak ovládne a my se jako oddělíme od té skupiny nevědomky nebo co, já to nechápu pořád nějak. To nám pořád nějak nebylo vysvětlený, jak to, že jsme takhle vždycky oddělení od těch svých parťáků, ale jak říkám, není to na škodu, protože jsou tak užiteční jako něco neužitečného. Teď jsem byl vtipnej, co? Je, pane! Mozart! Pan Mozart čije? Ahoj! Ale pane, tohle přeci není nutný. Jau. What the fuck? Pane. Pane bože, ten je jak já po ránu. Podívejte se na to. Takovej vochablej. Vochablej. Jau. What the hell? Vochablik. To je fakt zajímavý, no, ale... Já opravdu takhle vidím tenhle ten obraz, já když se podívám ráno do zrcadla.
Takovýhle chcípák, přesně. Ach bože, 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 bože. Co to povídá Jonziku? Pojď sem, vrať se, vrať se, vrať se. Tak co, konec? Game over? You motherfucker? Jo, vážně? Určitě, určitě ano. Ty brďo, ani mi nezahrál, ty, no to je fakt dobrý teda, no. Munici nemáme, proč tady máme odstřelovej jdu? Máme si pistolku, to je lepšejší teďko momentálně. Tak, tak, samopál. Já chci samopál. Ne, já si nechám tohle, to je lepší. To je mnohem lepší, než nějaký. Nějaká špuntovka. Tak. Dobře. Tak teda jdeme dál, doufám, že jdu správně, pokud ne, tak jsem opravdu, ne, nejdu správně, že ne, ne, nejdu. Nejdu určitě správně, jak jinak. Tady jsme přišli, že jo, ano, správně. Takže to vememe. Kudima? Kudima? Ah, hele. Stiskni a podrž. Stopoř se, tak pěkně, hezký, super. Co to pak tady máme, další piano. Tak o piana tady nemají nouze teda. To se musí nechat. Tak podlesto, šikovnej. Almička pořád někde, já jsem furt na ní nadrženej. Jak stepník zajíc. Ale pořád tady nikde není. Opravdu se mi po ní stýská, nevím jak vy, ale já jsem už opravdu velice smutný. Ano, to bylo velice strašidelné, děkuji Almičku, že jsi mi uvolnila cestu. Ušetřila jsi mi spoustu práce. Pane, kam jdete? Pane, nechcete si se mnou hrát? Hej, smůla tedy. Oh, jo, jo, a, i, a, o, o, o. Almi, takhle na mě nalítnout, jo? Neblbni. Neblbni, to mám taky svoje hranice. Mám taky svoje hranice. Jakmile se víc zruším, tak to se mnou švihne a potom už nebudeš mít koho na hraní. Nebudeš si moc si s kým hrát. Jau, někdo dal facku. Nebo se mi ten zdálo. No tak. Tralalalalo. Jo, já se bojím. Je, hele, Snake. Snake, ukážu. To je hádek, to je hádko. Učitel. Hezký, budeme se dělat na obrázky, budeme hádat, co to je, milé děti, jo? Ne, dobře, nebudeme. Tak jo. Tady jdeme dál. Tohle je opravdu velice strašidelné. Myslím si, že kurně, kolem nám to fakt udává facku. To není dobré. To není dobré. A teď nemůžeme svítit ani. Jdi ode mě, démone, démone, vrať se do pekla. Satanáši, kudrnáši, kudrnáči, kudrnáš, kudrnáč. Víte, co to je kudrnáš, já to nevím, já jsem si to vymyslel, je to úplná krávovina. Každopádně z toho asi dostanu astmatický záchvat, protože to bliká, jako kdybych byl na nějakým disku. Jo, holka, já, tak ty to máš ráda ve tmě, jo, ty to máš ráda ve tmě, opravdu, určitě. Jo, Bože můj, já tak strašně bojím se, mám strach. Co je tohle? Ahoj. Hele, jako, ty dveře jsou nějaký buglí, ne? No, vidíš, jsem to říkal, že jsou buglí dveře. To je všechno jako, tyjo Almo, ty mě už vůbec nemáš ráda, ty mě už vůbec nerespektuješ, ty, to nejde. Jak ten náš vztah má potom fungovat? No, pověz. To nejde přeci. Buď trochu tolerantní ke mně. Já budu tolerantní k tobě, no. Vidíš, že to jde. Pojď sem, pojď, no. Oh, shit, dobře. Najednou bys si chtěla pusinku, jej ode mě, viď? No, nekoukej na mě. Jak mě nadzvedla. Jo? Nadzvedla mě, jako mě může rovnou, víte co? Jo, ty jsi krásná, jo. Holka, ty jsi kus. Oh, bože, pojď. Pojď na to. Oh, jau. Co se mnou udělal teďko momentálně? Vzhledem k tomu, v jaký pozici byl můj út a její hlava, no, tak bych možná mohl hádat, co asi se mnou teďko momentálně chtěla udělat, ale bohužel naše zvrácené choutky velkého úchyla a magora, jako jsem já, zůstanou zatím neukojeny, takže možná příště, dámy a pánové. A úchylové samozřejmě. Na malý holčičky, mrtvý. Tak. A moje holčička, že jo? A je mrtvá, že jo? Relativně, o. No. Jo, konečně přestřelka, hustý. Tak pojďte, kucí. Jo,
Ej, bijač. Ty mrcho, ty umři pistolkou. Čop. A pistolka je poměrně neúčinná, abych tak řekl. Ale co tohle, hoši, co? S tím se nepočítali, co, frajeři? Ale no tak, co to bylo? Ne, co jsem to provedl, já jsem se odbouch. Já jsem se vážně odbouch? To se mi fakt povedlo se odbouchnout? To si dělají ze mě? Srandu. Makovice, palice, hořčice. A já se odbouchnu raketou. Víte co? Nebudu se s váma pádat, rovnou si to na vás vemu. Poznáte můj hněv. Pojďte kucí. Ty, já se do nich netrefím. No vidíš, že to jde, on to když tak chce. Jsi šikovnej kluk. Juhuhu. Vy jste ale hloupá sebranka. Bolí. Ale. Geronimo, motherfucker. Aleš, leží se ti pohodlně na tom asfaltu, studeným, zakrváceným, co? Tiš. Tak jo, to by bylo. Kurňa, ne, hoku, ne. Žádný laskání na prvním rande, kámo. Tak. Prokovnice není žádná, respektive žádná munice, ale máme totok, takže to si veme, nepochybně. Protože a poněvadž pistolkou to tady pižlat není úplně vhodné. Viď, kámo, že souhlasíš. Souhlasíš, protože jsi umřel. Fajn. Lež, odpočívej v pokoji a nechci něco hezkého zdát, třeba o Alamičce a o mně. Nebo o nás, ve třech. Proč jsem takový úchyl? Prohoč? Já nechci být takovej. Hele, ale když asi projdeme tím ohníkem, tak se asi stane něco jako, že nás to možná zabije, co? Hele, tamhle je jakási červená točivá věc, pravděpodobně, která by mohla být, vzhledem k tomu, že točivá, se s ní dát otočit, takže by mohla, pokud na to tak koukám, tak ta trubka, jasný, OK. Takže nějak se mám dostat na goru, to by neměl být takový problém. Kdyby jsme uměli lítat, tak by to bylo poměrně pohodlné. Takhle to asi nepůjde, takže jasný, uloží se to pěkně. What the hell? Ne, co to je? Ne, bože můj, to je plechovkáč pěknej, ale pěknej. Tak chceš si hrát se mnou, jo, tak pojď. Ne, what the hell? A tamhle. Ještě jsem si ty rakety nechal, dámy a pánové. Chlapci a dívky. Bratři a sestry. Soudruzi. Ne, dobře, nechceš. Oh shit. Dobrý, konec? Jsem rád, už mě to začínalo pěkně líst na nervy. Tak co? Co uděláš teď, ty kousku malej, ty taky? Já vím, že mi zmizely ty kousky. Ty kousky jsou nebezpečný, to si pamatujte jako. Mě svědí v nose, omlouvám se, potrbám v nose, s vaším dovolením, děkuju, tak. Epčik, tak. Vynikající, anyway, myslím, že můžeme jít tam tudy. Pravděpodobně, pokud ne, tak ne. Pokud ano, tak ano, myslím, že ne, protože to je zatarasené. Tudíž si autoři nepřejí, abychom tam šli. Jinak by to nezatarasovali, že? Přemýšlej, Honzo, takže, jo, takže takhle, dobře. OK. Skočíme do okýnka. Ve okýnku pravděpodobně bude nějaká místnost, pokud možno bez nepřátel, ano. Je tady pěkný bordel jako u nás. No, v podstatě v každý normální třídě. Tak. Nemluv prostě, co tady děti, no tak. Šajze. Je taková pěkná dýně. No tady je zase dýně. Tady byl někdo ujetej na dýně, asi dost. No. Ale pěkné umění, pěkné výtvarné umění. Já bych to líp nakreslil. Je, hele. Vrtulníček, ještě se točí. Jeho rotorek. Pravděpodobně. Mně ještě trošičku šťávy zůstalo. Což je fajn. Určitě bychom to mohli využít, že určitě, nesice nevím jak, ale určitě by to nějak šlo. Třeba pokud by nám bylo vedro, tak se můžeme tím ovývat. Těma vrtulkama. Což je určitě užitku. Ale tudy se nedostaneme, říkáš? Dobře, tak ne. Když to říkáš. Šup. Tak jo.
Tak tady asi můžeme, myslím, přeskočit, pokud se nepletu, a pokud se pletu, tak... Tak mě omluvte. Aj, já jsem úplně zapomněl, dámy a pánové, chlapci a dívky, bratři a sestry a soudruzi, já jsem zapomněl, proč tady vlastně jsem, abych otočil tou točivojdní věcí, tou točivou točivojdní červenou věcí, že jo. Jasně, a... Jsem trošku zmatený, tamhle to je, ale jak se mám dostat, tyjo, teď? Počkej, to není možný. Musí existovat nějaká cesta. Musí existovat nějaká cesta. Počkej, tak ještě jednou teda, se tady... S prominutím teda. Tady nic není, tady, ty vole. Mám takový pocit, že jsem tady viděl nějaký dveře, ale... Opravdu, na mou duši, na psí uši. Tyjo, jak tam dostanem, jako, to není vůbec fér. Co se stane, když do toho střelím? Asi nic, co? Počkej. Aha. Tyjo, tak to je docela problémeček. Ne, ježišmarja. Dětičky. Nepřibližujte se k ohni, prosím. Tak, takhle sem? Co, sem se nedostanu, tam se neprotáhnu, jsem moc tlustej. Tyjo, to není vůbec dobrý teda. Tak počkej, tak to teda zkusíme jinak. Výborně. Šup. Jsem měl takový pocit, že... shit. Aj. Honzichu. Ty jeli to. Kucí. Ahoj. Chcíp mě jako prašivý pes. A schoř. V pekle. A ty. Nestřílí na mě, když přebíjím, prosím, buď tak hodný. Šup, a je to. Tak. Super. Tak se mi to líbí. Fajn. Vestička. Do pěknýho sluníčka. Zátarasy opět, velice originální. Takže teraz co uděláme teraz? Teraz uděláme toto, že takhle půjdeme sim. A potom sim. Tady na nás vyskočí pán, takže ho zabijeme. Ale nejdřív obejdeme tu bedínku a zabijeme, ano. Teď zabijeme tady toho pána, který o nás ještě ani neví pořádně. Skrčíme se, tak. Neskrčíme. Takhle mi vpadnou dozad. Kdybych neměl tu vestu, tak jsem už na... Maďarku. Na Maďarku budu. Tyjo, kucí, vy jste ale hrozně zlí na mě. Ty vole. Mě zajímalo, jestli to někdo prošel tuhle tu hru bez toho slow motion, jestli to je vůbec možný to projít, tyjo. Asi je, ale asi to je hodně těžký, no, pravděpodobně. Není to úplně jednoduchá věc. Ale já to každopádně zkoušet nebudu, protože jsem hrozný střevo a úplně jsem vypadl z formy. Já jsem nějakou formu nikdy měl? Ale... Možná. Konečně jsme se dostali k tomu našemu vytouženému kolečku. Novida. Tak, ohníček. Ohníček je pryč, tudíž můžeme jít dál. K našemu vrtulníčku, výborně. Lavička. Další lavička. OK. Bacha, nerad bych dostal přes čumák. Tu lopatou, to by nebylo úplně příjemné, si myslím. Zapálili se mi lítka. Pěkně, tak. Jo. Čo teraz? Nahoru, dobře. Nahoru. Dolů, tak. Jednou si nahoře, jednou dole. Ne, nazar, kucí a holky. Rád bych vás obejmul, ale... jsme na louce. Už zase. Teďko nemám čas, teďko nechci s tebou nic. Najednou dolízáš, ty... Ženská. Pláče bolestí, jo. To je ošklivý. Každopádně tady máme konec, takže se s vámi loučím, děkuji vám za shlédnutí a zase u nějakého dalšího videa se mějte, ahoj, čau.